Ty vole, já zase zapomněl otočit tu krytku. Ještě jednou to řekni, ať je to vtipný. Čeho, nenechej jako já. A tam ta kamera. Hej, víš, co mi přišlo na bakaláře? No. Mně třeba přišlo. Oni ho teď totiž nějak aktualizovali. Že jo. Ale neděláme reklamu bakalářům, jedem dál. No tak teď jsi byla vtipná teda obrovský. To nemáš ani ty videa, Adame. Jaký videa? No, právě, přesně, jaký videa. To tam dá tak vojínky, vojínky, co? A to píseče bitch and be famous, by Anna Sultz tutorial. Já ale si myslím, že mě tam stíníš. Jo, hodně, když jsem vole za tebou, víš? Ale, no tak, ale to si, co? Jsme jak na Halloween. Ahoj všichni a vítejte u dnešního videa a dneska jsem tu zase s Adamem, protože... Zase ty, to jak, kdyby jsem se k tobě prosral. No Adame, potřebuji natočit video, no tak dejď za 5 minut u mě, jo, jo a já jedu. Prostě ty lidi si pak myslí, že se k tobě seru, čom to je na, úplně na druhou stranu. No dobrý, tak dneska je tu Adam zase se mnou. Dobrý? Ne, dneska tu se mnou mám Adama. Minulý video, když jsme točili Best Friend, tak. Tak jo. Minulý video, náš best friend tag, který jsme točili o prázdninách. O prázdninách se vám líbilo, protože jste psali ještě víc videí s Adamem a tak. Tak ho tady dneska mám zase. Já jsem včera Adamovi psala, že chci, aby si připravil nějaký svoje staré fotky. Jenomže on je má všechno na Instagram, protože je úplně debilní. Takže dneska se podíváme na jeho staré fotky a na moje staré fotky. Já vím, proč nemáš ráda, když dělám tohle. Teď jde dva rozdíly. To jsme byli naše škola v devítce někde. Všichni tam pili víno. A potom jsem tu byla já. A ještě jenom. Co to pijete? Jsi si udělala poprvé životě make-up, viď? Že jo? Ne! To je ještě dobrý tohle. Dobrý. Ahoj, jsem Anička a tancuju. Podívej se, jak jsem byla hubená. To je co? Tak je to nechápu. Počkej, co tohle jako je? Co to jako je? Takže anorektik, má anorexia story. Ty jsi jako povídal no, pro sebe? Jo. And maybe I seem so happy, but I'm not. I am so sad. It's been years since I met Justin. And it's like I was watching the video from last year and počkala jsem to na nějakých videích na hákto. A to se jako posílala rukou jako Justinovi na jeden directu. Jsi dělá mluvit česky. Začala si mluvit anglicky. Jo! Wow, Áňu, Áňu. Co to děláš? Hej. So. I'm just going. Jasně. No tak já jsem líná si vzít tričko, tak dnešní vlog bude nahatej. Nic, prostě jsem byla líná si vzít na svoje tričko. Ale je zajímavý, že se známe docela jako chvilku. No tak jako. V lednu to bude rok. Což jako svým způsobem jako je chvilka. A je mi líto, že fakt jako třeba loni jsme neslavili spolu nějak jako ván, nebo prostě vůbec jsme se neznali, že jo, v té době. Ani na Silvestra jsme spolu nebyli, což doufám, že letos budeme. Vy, pokud máte někoho takového nějakého kamaráda, kterýmu neříkáte třeba pořád, že ho máte rádi nebo takhle, tak to udělejte, protože kamarádi jsou to nejdůležitější, co máte a já mám Adama velmi ráda jako kamaráda. Friendzone! Není to asi jenom tímhle videem, ale tak nějak celkově vším bych Adamovi chtěla poděkovat za to, že to se mnou dneska je a za vlastně všechno. Takže to mám dneska na srdci já a pokud i vy máte něco na srdci, co byste chtěli svýmu kamarádovi, kamarádce, přítelovi, přítelkyni říct,
Tak dejte fotku na Instagram se hashtagem co mám já na srdci. Adame, můžeš pokračovat? Takže teda tím, že přidáte tady ten hashtag, co teď zazněl, což je co mám na srdci, tak se zapojíte automaticky do soutěže o parfémy. A když tu soutěž vyhrajete, tak vyhraje i váš kamarád, i vy, ten daný parfém, který si vyberete nebo dostanete. A protože Adam je můj nejlepší kamarád, tak jsem mu taky vytvořila tohle přání. Já jsem si vybrala téma, co se mu má stát na Silvestra a přidala jsem naši společnou fotku, aby bylo jasný, že by ho letos chtěla strávit s ním a našimi společnými kamarády. A jestli chcete, tak všechna témata na přání najdete v kruhu na stránce comamnasrdci.cz. No a jinak vyhlášení téhle soutěže bude na účtu instagramovém toho e-shopu, ze kterého to je, což je notino.cz. Takže teda přidávejte fotky na Instagram, mějte se moc hezky. Ahoj. Ahoj.